Zdravím vás, jsem Petr Tuma a chtěl bych vám představit stravovací deník. Praktického pomocníka, který vám pomůže zjistit, jaká strava je pro vás ta pravá. Žádné diety, žádná pravidla, jen vy, vaše zkušenosti a přirozená cesta k optimální stravě. Deník je jednoduchý a přehledný. Každý den si zapisujete, co jíte, pijete a jak se cítíte. Už po pár týdnech si začnete všímat souvislostí mezi stravou, pohodou, výkonem a zdravím. Deník není jen o zapisování, ale i o posunu vpřed. Obsahuje 30 jednoduchých úkolů, které vám pomohou zamyslet se nad svými návyky a posunout se přirozenou cestou k lepšímu stravování. Deník je rozdělen do 3 hlavních kroků. Nejdříve objevujete, co vám vyhovuje, poté dosahujete zdravějších návyků a nakonec si je užíváte dlouhodobě a bez námahy. Stravovací deník vznikl jako reakce na nefunkční diety. Místo omezování podporuje individuální přístup ke stravování. Pomůže vám najít rovnováhu a vnímat, co vám skutečně prospívá. Stravovací deník můžete podpořit na Jedhitu a získat různé odměny od e-booku přes tištěný deník až po možnost spolutvorby dalších projektů. Pokud vás tento projekt zaujal, budu rád za vaši podporu.